Jiří Buchal, generální ředitel společnosti RD Rýmařov. Dobrý den. Dobrý den. Celý sektor, řekněme, developmentu zaznamenal v letošním roce propad, nebo značný propad. Jak se, řekněme, tato recese projevila u vaší společnosti? Naše firma je největším stavitelem rodinných domků v České republice a samozřejmě, když se rozhodne Česká národní banka zatáhnout za brzdu v podobě Zvýšení úrokových sazeb, což vede ke zvýšení úrokových sazeb v hypotékách a vede k poklesu hypoték, tak samozřejmě to vede i k poklesu celého stavebního trhu, to znamená i trhu rodinných domků. Takže zhruba tak rok práváme o přibližně 20 až 30 médě domků což teď vede k určitým mírným poklesům v naší výrobě. Jaká je ale aktuální situace nebo ta nejbližší, co vás čeká, protože přece jenom ČNB trochu změkčila ty požadavky pro žadatelé hypoteční úvěry, Není nějak dramaticky, ale přesto cítíte nebo vidíte, že by se trošku ten zájem, nebo se třeba už zvyšuje ten zájem? My teď vidíme jakoby až překvapivě zvýšený zájem, kdy je vidět, že ty lidé jakoby přestali vyčkávat, přestávají přešlapovat na místě a začínají se znova o to své bydlení zajímat. Spíš je to teď v podobě prověřování možností a nějaký přípravy na to, až dojde k nějakému skutečnému poklesu těch sazeb. Což je očekáváno příští rok, tak aby už měli třeba připraveno, vybráno, co chtějí stavět, s kým chtějí stavět, a aby pak mohli rovnou načerpávat. Že jo? Protože jestli příští rok začnou klesat úrokové sazby a teprve eh, poté to začnou lidé eh, řešit, tak, tak taky mohou stavět až za dva roky. Jo? Takže mm -hmm. my teď opravdu cítíme zvýšený zájem. Eh, nevede to i hned k podpisu smluv, ale relativně u mnoha těch klientů cítíme, že jsme blízko a že vyčkávají hmm. na ještě jako trošku větší pokles těch sazeb nebo nějakou větší stabilitu na tom trhu. Každopádně je to mnohem jako veselější a pozitivnější oproti třeba zimě, kdy opravdu ty naše obchodní centra, které máme po celé republice, navštěvují výrazně větší počty lidí. Takže když to úplně zjednoduším, ten zájem roste, ti lidé spíš ale nebo ti Češi spíš si tak dívají po tom trhu a zjišťují ty možnosti, s tím, aby třeba příští rok, kdy se očekává, že by se mohlo to obydlení, respektive vůbec hypotéky zjednodušit a zlevnit, tak aby rovnou nakoupili a věděli hlavně co. Je to tak, ale hlavně, když chcete postavit dům, tak to není, že prostě zítra začnete stavět. To je o tom, že to chce přípravu, chce mm. si to všechno vybrat, promyslet, obejít si možnosti a připravit si podklady pro stavební povolení a získat to stavební povolení. Jo? Takže to je proces, který trvá přibližně 4 až 5 měsíců a opravdu jakoby cítíme ten zájem, že do, teďko, do tohoto procesu ti zákazníci jsou ochotní nyní vstupovat. E, pojďme se podívat trošku na čísla. Vy jste loni překonali obrat 1,2 miliardy korun. Je to tak? Ano, je to tak. Jak to vypadá letos? Letos v prvním poletí stále mírně rosteme, ale to je v podstatě vytěžování ještě těch, těch toho většího počtu domů prodaných v uplynulých letech. Takže v druhém poletí určitě budeme reflektovat ten pokles, ten pokles prodejů, který byl patrný rozhodně po, po vypuknutí války na Ukrajině. Takže to druhé poletí čekáme trošku slabší, ale zase tak výrazně slabé nebude a cílujeme obrat někde kolem 1,1-1,2 miliardy stále. Co by podle vás pomohlo oživit realitní trh? Je to postoj, řekněme, i z České národní banky nebo centrální banky. Jaké další ukazatele by se měly změnit, aby opravdu zase došlo k nějakému fakt tomu nárůstu? Tak ono je to o té celkové ekonomické situaci. My jsme tady v České republice nezvolili ten ostrý rychlý řez hmm. s nějakým prudkým zvýšeným, zvýšením sazeb doprovázených úsporami ve fiskální politice. Bohužel ta monetární začala brzdit a ten stát byl stále paluba, na které se tancuje, i když pod palubí hoří. Takže ono to zotavování nečekáme, že bude tak najednou rychlé, protože jak do té krize jsme vstupovali pozvolně, tak, tak si myslím, že pozvolně i z této krize budeme vystupovat. Takže určitě pozitivním impulzem bude pokles úrokových sazeb, ale nečekáme tak, že najednou hmm. nám vyrostou prdeje o 50 Ten, ten růst bude opravdu pozvolný. My jsme na to připraveni a hmm. každého toho zákazníka bojujeme. Ještě nám připomeňte, protože jste říkal, že jste vlastně největší firma, co staví rodinné domy, tak kolik jich tak ročně postavíte a třeba chystáte se postavit, jak to teď vlastně vypadá? Tak my máme dva, jakoby dva, dvě takové hlavní liny toho biznisu. Jedno, jedno je ta, ta výroba a stavba rodinných domů, a to druhé je výroba pro ostatní developery nebo výrobce a stavitele rodinných domů, jak v Čechách, tak hlavně v zahraničí. A tyto dvě linie, když bych jako rozdělil, tak chceme stavět něco kolem 220 až 250 domů ročně vlastními silami. A zhruba 150 až 200 domů chceme vyrábět pro ty partnerské firmy, hlavně do toho zahraničí. Zahraničí, tam se ještě, k tomu se vrátím, ještě mám jednu otázku. O jaký typ domů vlastně Češi mají zájem? Hodně se teď třeba řeší i domy ze dřeva, nebo řekněme dřevostavba. Je to nějaký trend, který, který prostě reflektujete a roste, je o to zájem? To je taková náročná otázka. Každopádně naši zákazníci si nás zvolí právě proto, že vědí, že stavíme domy v dohodnutém termínu, kvalitně a relativně rychle, a že ty termíny dodržujeme. My stavíme na bázi prefabrikace dřeva, to znamená, že si většinu té stavby připravíme za sucha v klidu přesně v hale. Pak tomu říkáme paneláž, panely, které naložíme do pěti, šesti kamionů a ty přivezeme na stavbu, kde už máme připravenou základovou desku, která je u nás v ceně těch domů a tam během tří dnů dostaneme ten dům pod střechu a pak 10-14 dnů, pokud je vše optimální, trvá dodělávání kompletních vnitřků a pak předáváme ten, ten dům na klíč. Kolik je to teda dnů od, Kdy ten dům opravdu stojí, když to tak spočítáte? Tak máme, máme taky deset dní, máme i méně, ale většinou je to deset dní u těch menších domků a u těch větších to může být 30 dnů i 60. To opravdu záleží. Zda je to spíše nějaká naše typová stavba nebo v poslední době velice časté individuální stavby, kdy si zákazník přijde s nějakou. S nějakou Jakoby nějakým snem nebo nějakou vizualizací, kterou pak my mu vyprojektujeme a postavíme úplně individuálně a na klíč. Mně to přijde docela málo, protože v dnešní době mnoho lidí se potýká s tím, když staví dům, třeba že nejsou lidi, kteří mu s tím pomohou. S tím jako nemáte problém, máte dostatek pracovníků, kteří to udělají, tu práci. V loňských letech, no v uplynulých letech jsme opravdu jako bojovali s těmi kapacitami e, na stavbách a proto my se co nejvíc práce vlastně uděláme v té hale. My máme 30 projektantů, programátorů, kteří to všechno nastaví na aby se toho co nejvíce vyrobilo v hale a pak, aby jsme co nejméně času a tím pádem co nejméně lidí měli na, na těch stavbách. My ty lidi na těch stavbách relativně slušně platíme. Jsme velká firma, jsme největší na trhu, nemůžeme si dovolit platit nějaké peníze neoficiální, takže my ty lidi opravdu velice slušně platíme, všechno mají oficiálně, když jsou nemocný, mohou být v klidu prostě doma, mají nějaké zajištění a momentálně se opravdu s nedostatkem pracovníků na stavbách Nepotýkáme. Vy jste zmiňoval expanzi na zahraniční trhy. Já jsem četl, že jste zmiňoval už dříve třeba Německo, Švýcarsko. Kam dál, nebo jakým směrem tedy jdete, co se týká expanze? Tak my jsme zvolili takové ty nejbližší trhy pro nás, kde jsme, kde jsme v době, kdy jsme viděli růst inflace a očekávali jsme růst úrokových sazeb tak jsme věděli, že musíme vybudovat i nějakou jako další nohu, na které budeme stát. Takže jsme se rozhodli jít do státu, kde ocení naši kvalitu a kde máme šanci prorazit i s cenou a s těmi vyššími přepravními náklady. Vybrali jsme si Německo, Švýcarsko. Musím říct, že se nám to relativně povedlo letos. Bychom měli ve Švýcarsku předat něco kolem 15 domů. V Německu se nám podařilo, nebo podaří letos dodat zhruba něco kolem 60 domů. A zrovna včera jsem potvrzoval objednávku na příští rok na dalších 50 domů. A když k tomu přidáme nějakých našich klasických tam 30-40, takže hmm. já bych si příští rok přál do Německa dodat něco kolem 100 domů. Německo-Švýcarsko to jsou zrovna, bych řekl, hodně. Jako náročné trhy, proč, proč vůbec takto, takto segmentované země? Je to vlastně ten typický západ, který my známe ještě z minulosti. Proč? Hledali jsme trhy, kde je vyšší přená hodnota. Nám prostě máme nějaký, nějakou úroveň kvality a s touto úrovní kvality jsme nebyli schopni se prosadit na cenově vysokce konkurenčních trzích, například v Polsku, kde prostě je ta cena hlavní, hlavní rozhodovací faktor a my nejsme ochotni dělat kompromis v té kvalitě v určité ceně. Takže jsme hmm. se opravdu rozhodli jít na trhy, kde jsou ochotni za tu kvalitu přiměřeně zaplatit. Hmm. Jsme i v Rakousku, ale tam prostě necítíme, že by se nám tam taky dařilo. Přijde mi, že to Rakousko se blíží, Začíná blížit v tom stavitelství těch domků víc tomu Polsku, protože tam je spoustu firm z Balkánu, které tam vozí, vozí stavby pochybné kvality, ale samozřejmě jsou potom výrazně levnější. Vy jste zmiňoval tu cenu. Jak se tedy mění v čase ta cena takového rodinného domu? Kolik si člověk musel připravit, já nevím, třeba před pěti lety, kolik si musí připravit teď? A Kolik to bude stát, třeba za dalších pět let? To je jakoby taky složitá otázka. Ona je složitá v tom, že dům před pěti lety a dům dnes je úplně jiný dům. Hmm. Dům před pěti lety byl v podstatě co nejlevněji postavený dům, tak jak ho známe všude ve městech a na venkově. Ale dneska ten dům je, nebo ten náš dům je nabitý technologiemi. Jo? My dneska v ceně dáváme tepelné čerpadlo, máme v té ceně i fotovoltaický systém, panely, vlastně vlastní výrobu elektřiny a to výrazně zvyšuje tu průměrnou cenu toho domu. Jo, takže jestli jsme byli před pěti lety někde kolem třeba 3 milionů korun, tak se dneska pohybujeme někde kolem 4,5 hmm. milionů korun. No a kdo je tedy váš ten zákazník? asi se taky nějak proměňuje v čase a má i třeba právě jiné požadavky. Vy už jste zmiňoval, co všechno vlastně v tom dnes máte. Tak jak byste ho popsal? Náš zákazník je v jádru stále stejný. Hledá opravdu jako kvalitní, kvalitní bydlení, nízkoenergetické a chce mít, chce mít nějaké jistoty v podobě, že nebude s tou stavbou mít tak velké starosti a RD má dneska více než 50 letou tradici, zrealizováno víc než 26 tisíc zakázek, staveb, takže dneska je jasnou volbou, pokud nechcete prožít to, co slyšíte od kamarádu, kteří staví různě své pomocí a, a řídí si to sami, tak ona, teď jsem mluvil s jedním vysokoškolským docentem, kterému jsme stavili dům a on říká, to byla harmonie. Tam hmm. prostě na tu desku jste začali v pondělí stavět, ve skříu to bylo pod střechou a opravdu jakoby za těch dalších 14 dnů jste mi předali úplně hotový dům a já už jsem tam jenom nastěhoval manželku a musel jsem začít plánovat Vánoce. Takže mhm. to je ten rozdíl v tom Rýmařově, který má tu velkou tradici v těch stavbách a i v managementu toho procesu a je známý kvalitou, zárukou 30 let a i poskytováním servisu v případě nějakých jakoby, nepřesností. Když jsem slyšel tu cenu, to asi předpokládám, ty domy nestavíte úplně tady někde v Praze nebo v těch větších městech a Brno a podobně. Spíš je to asi někde trošku dál od těch větších měst, předpokládám. Není to tak. Vlastně náš nejlepší region je Praha okolí, takže tam samozřejmě máme proměnou cenu vyšší. Tam často máme domy mezi 6 i 15 miliony, ale i teď v Brně jsme stavili dům za 18 milionů, stavíme v okolí, teď připravím stavbu za 24 milionů, Jasně. to znamená, jakoby ten to rozmezí těch staveb, té hodnoty je opravdu veliké. Eh, no a ještě řekl byste mi nějaké trendy, já už jsem se ptal i na ty dřevostavby. Asi pořád převládá, že ten člověk chce nejspíš klasický zděný dům, ale třeba s nějakými těmi novými moderními technologiemi nebo samozřejmě čerpadlo, fotovoltaika a podobně. Jak byste to zhodnotil, ty trendy? Co, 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 ti lidé teď považují už za standard nebo co chtějí? Opravdu dneska je to prostě nízkoenergetičnost toho domu, nějaký, nějaká garance toho termínu a Přiměřená cena vůči tomu, že to je v podstatě bez starostí, protože my toho zákazníka, který přijde na to obchodní centrum s nějakým přáním postavit si dům, provedeme celou tou, celým tím procesem až opravdu do té situace, kde mu předáme klíček od jeho domu a on si tam už může jenom nastěhovat. Tak doufejme, že se bude zlepšovat ta situace na trhu. To byl Jiří Buchal, generální ředitel společnosti RD Rýmařov. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji.